tady jsem dostal, myslím si, docela dobrý z internetu zápis. Je to přepis, autentický přepis rozhovoru klienta s pracovníkem Helpline, tedy pomocné linky firmy WordPerfect, abyste věděli. WordPerfect je software na psaní, je to něco, jako jsou ty softwary, na kterých píšete na počítači. A tady volal nějaký zákazník na tu pomocnou linku, protože měl problém, a tohle je autentický přepis toho rozhovoru. WordPerfect, budu říkat, když mluví zástupce firmy. WordPerfect, podpora zákazníků, jak vám mohu pomoci? Mám problém s WordPerfectem. Jaký druh problémů? No, právě jsem něco psal a najednou jsou všechna slova pryč. Jsou pryč? Zmizela. A co teď vidíte na obrazovce? Nic. Nic? Je prázdná. A když píšu, tak se na ní nic neobjeví. Jste stále ve WordPerfectu, nebo jste z něj venku? Jak to mám vědět? Vidíte na obrazovce C-čko s dvojtečkou? Jaké CD-čko? To nic. Řekněte jen, jestli můžete pohybovat kurzorem po obrazovce. Žádný kurzor tam není, vždyť vám říkám, že se tam nic z toho, co píšu, neobjeví. Je na vašem monitoru indikátor napětí? Co je to monitor? To je ta věc, co má obrazovku a vypadá jako televize. Je na něm takové malé světélko, které by mělo svítit, když jej zapnete. Je tam? To já nevím. Tak se podívejte na zadní stěnu monitoru a hledejte kabel pro přívod elektřiny. Vidíte jej? Jo, myslím, že ano. Výborně. Sledujte kabel až k zásuvce a řekněte mi, zda je zapojený do zásuvky. Ano, je. Když jste se díval za monitor, všiml jste si, jestli jsou tam zapojené dva kabely? Ne. No, měly by tam být. Potřebuji, abyste se tam opět podíval a našel tam ten druhý kabel. Dobrý, je tady, je tady. Tak jej sledujte a řekněte mi, jestli je správně zapojený do zadní strany vašeho počítače. Já se tam nedostanu. Vidíte, jestli je zapojený? Ne. Ani kdybyste si na něco klekl a natáhl se tam? Ale to není proto, že bych tam nedosáhl. To kvůli tomu, že je tma. Tma. Ano. V kanceláři nesvítí světlo a jde sem jenom trochu světla z ulice. No tak si dosviťte. To nemohu. Ne. A proč ne? Protože nejde proud. Nejde pro? Aha, už jsem na to přišel. Máte ještě původní obal a manuály, se kterými byl počítač dodán? Ano, mám je tady ve skříni. Dobrá. Vezměte je, odpojte počítač a zabalte jej stejným způsobem, jako byl zabalený, když jste ho dostal. Pak ho odneste zpět do obchodu, kde jste ho koupil. Opravdu? Je to s ním tak zlé? Ano, obávám se, že ano. No tak dobrá, a co mám v obchodě říct? Řekněte jim, že jste příliš velký debil na to, abyste vlastnil počítač.